To bude veľmi vtipné dneska. Vidže vluč. To je dobré, že máme vedľa seba predzápasové tréningy. A zajtra s nimi hráme zápas. Poďme sa nedolízať dneska. Nohy, Jenom ty nožičky, odskočíš volejka, zahražíš se tady, jdeš tam, jdeme do levé strany, no 6x, 3-3. Jo? Tam volejka, pak jdeme druhou stranu. Tak na ňu vidíš trošku nohy, tak pojď současný. Neuvidíte, jen tak hodím. OK. Aňo? Jo, už nevypadne nikomu. Komu vypadne, tak je díku. Nakonec. Zase bočne, čelne. Jak chceš, povedz, čo rýchle. Komu vypadne, bude na kamere a bude sa mu smiať ľudia. Dobře. To je Daňová chyba. Jen co prosím ťa. Tak pojď. Pojď! V pohode, buď mi ani ruku nechce podať. Prebehol, že sa nestrani. Dobrá. Bravo. Vidíš, že vieš. Záťažový test GoPročka, že jak to zvládnem teraz tie žabky. Ale tu daj, jeden druhé, jo, tak neposíte, jo? Dobře se. Hra bago. Odtiaľ idú tie výkriky a nadávky. Jste prokusní nakonec. Dva. No a mi to tak připadá, bo. A Marťa spomínala ještě, no. A Buďa ještě. 3. Daňa neprová ještě jenom. Jedna. Pojď, koľko bola? Dobře, 4 dobyky. 3 pičo. Prava, leva, prava. Takže Mikla. Rozličná. 2. 1. Pičo, Mikla. Sorry. Jo! 2. Tá nemala ísť na mňa. 3. 2. 1. 3. Ty Buďo. Ivona. Dobrá, Buďo. Dobrá, mám to na kamere. Sa natočil, že to ide obstreľovať. Friďo? Skvelé. Dobrá, hraj, ešte hraj. Pokračuj. Patrik, come back. Bravo, Friďo, skvelé. Stále bez gólu. Stále bez gólu. No a teraz dostanem gól a všetci sa mi budú smiať. To není gól. To tiež není gól. To si preberem a podpíšem. Zrovna když má kameru si vole, tak to má. Moc. A to nemusí
Zatiaľ bez gólu! Kamzík! Jasné! Starý pán. Naprednú! Naprednú! A daj si ju do 16 na budúce, Ozi. Do 16 si ju daj. Dobre, že sa radujete po 5 minútach z gólu, dobre. Dobre. Bez gólu, mám to na kamere. Mám to na kamere. Ne. To nejde, i kdybych chtěl. Nedá! Ani p***. Daj to tou pravou, ty k***. Daj to pravou nohou, ty drevák. Nevieš pravou nohou trafiť bránu, ty vole. To je pravou nohou. Všetci hrajú pravou nohou, len ty nie. Mám. Musí nás trošku nechali, máte chuť, ne? Traf bránu konečne. Dva dělej totež, není to totež. Bravo, Šeha. Pravou nohou, Ale pravou, nejak Ozi, že si to dáva na vonkajšok, lebo pravú má na opieranie len. Bravo, Buďo! Mali jednu dobrú sériu za 6 minút. Radovali sa z toho, aj keby vyhrali Ligu majstrov. Musíme to trošku pustiť, nech ich ten futbal trošku baví. Jak sa cítiš? Čo mám? No. Ale tyhle hodně. Počervenou. Jako já mám taky. To si nenatiaľ. Vůbec. Povolíme na předloktí, jo, a půjdeme jenom velkou rotaci. Počkej, ne? Jedna jednu. Co nejvíc rotaci, pomalu, dostaň se tam jí hlavou. Chceš nám něco říct na kameru? Jak jsi užil trénink, mě zajímá. Máme slyšet? Jde? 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 Jak jsi ho užil? Užil, lebo mi Rigo nedal gól v strelbe, takže užil. No tak to je dobrý. Mám najväčší achievement z tréninku. A co říkáš k tomu, že jsi přišel pozdě na video? Prišiel, zaplatím si pokutu, nestáva sa mi to, ale tak aj najlepším sa stáva občas. No.